Krásné nové auto na převážení klientů a navíc 1,4 milionu korun především na mzdové náklady. Dlouholetý partner mikulovského Bilikula, břeclavská Fosfa, naděloval radost. Bilikulum vlastně podporujeme téměř již od počátku jejich činnosti, protože jsem se osobně setkal a seznámil s panem Maláskem a musím říct, že obdivuji jeho i jeho tým, jakou významnou činnost vlastně vykonávají. A jelikož samozřejmě tato činnost vyžaduje prostředky, je velmi těžké tyto prostředky sehnat, jsou zejména závislé na státních dotacích a samozřejmě na podpoře případně podnikatelů, tak jsme se rozhodli, že Fosfa se stane patronem Bilikula jako takového a vlastně od roku 2010 jsme jejich patronem. Tak tu částku jsme se v podstatě rozhodli vedle auta věnovat i proto, že ty mzdové požadavky, které samozřejmě dneska v republice jsou a právě pro tak tu náročnou činnost se velmi těžko peníze schánějí a nechceme, aby vlastně pečovatelky odcházeli do jiných zařízení nebo případně i samozřejmě do vedlejšího Rakouska. Takže jsme se dohodli s panem Maláskem, že podpoříme právě oblast mzdových nákladů, aby samozřejmě za tuto vysoce náročnou činnost mohl ocenit své spolupracovnice nějakým adekvátním způsobem. Já si nesmírně vážím aktivity Fosfy, protože někdy se říká, že komu se třeba daří, nebo kdo může nějak pomoci, tak je to těžký se rozdělit nebo nějak podporovat někoho potřebnějšího, ale toto je úžasná věc, protože Bilikulum má podobné organizace, které se starají o ty nejpotřebnější, o ty lidi, kteří si sami nemůžou udělat vůbec nic, tak často bojují a v dnešní době zvlášť s dotacemi, prostě je to boj o přežití a pro ně, pro tyto klienty takováto pomoc, to je úžasný dár, takže nesmírně si vážím aktivity Fosfy, nesmírně si vážím těch, kteří jsou ochotní prostě podpořit ty, kteří jim to nijak oplatit nemohou, jakoby nemohou oplatit, ale ten jejich vděk, jejich radost a to dílo, které tady je, tak je úžasnou odměnou. Je to pro nás obrovská pomoc, protože my vlastně svážíme z celého okresu Břeclav vlastně 3 svozovým vozidly naše klienty, což samozřejmě denně, když se sváží, rozváží, tak ty 3 auta najedou přes 800 kilometrů. Když si představíte denně 800 kilometrů, rozdělíte to 3 vlastně, tak opravdu ty auta strašně rychle stárnou a v tuhle chvíli máme 8leté tranzity, které zabezpečují vlastně ten svoz. Když si člověk vezme, že vlastně takové nové vozidlo stojí přes 1 000 000 korun, a my bychom jako nezisková organizace na to měli šetřit, tak to opravdu bude trvat hodně dlouho a myslím si, že za normálních finančních podmínek, které každá neziskovka má, tak se asi málo kdy stane, že bychom měli šanci získat takovéto nové vozidlo. Samozřejmě díky tomu, že vlastně máme nové vozidlo, které není na operativní leasing, protože máme sice v současné době 3 vozidla, ale pouze 2 vozidla jsou naše. To 3. vozidlo máme vlastně pronajaté na operativní leasing, který teďka můžeme tím pádem ukončit. Tak nejenom, že vlastně máme opět 3 vozidla, můžeme svážet i naše vlastně klienty, ale nemusíme platit operativní leasing a tím pádem ušetříme minimálně 140 tisíc dalších. Čili když si člověk přepočítá, že vlastně ušetříme 140 tisíc, je to úplně nové nádherné auto, které vlastně má duální klimatizaci, čili má odnímatelné vlastně podtahy, jo, má tam spoustu vlastně dalších věcí, které vlastně zvětší každopádně ten standard vlastně té dopravy těch našich klientů, tak každopádně tam i ta úspora, co se týká výměny olejů filtrů, mění se až po 60 tisících, jo, což teda u těch starších aut děláme po 15, čili i tady je další úspora. Čili na jedné straně opravdu standard, který je mnohem vyšší pro tu dopravu, na druhé straně finanční úspory a k tomu samozřejmě i ten úžasný finanční dar od pana generálního ředitele Fosfy. Je to úžasné, protože opravdu pro letošní rok ty finanční zdroje byly velice omezené.
nejenom teda u nás, i ostatních organizací, a opravdu měli jsme velké problémy ufinancovat letošní provoz, ale díky tak obrovskému finančnímu daru nebo podpoře finanční opravdu jsme schopni letošní rok bez problémů ufinancovat a tím pádem nemusíme jít sem z dama dolů, což je pro naši organizaci nejzásadnější, protože tu chvíli, kdy nějakým způsobem vlastně budeme snižovat platy, tak ty děvčata nám budou odcházet, protože jak vidíte, trend je zvyšovat platy a ne snižovat, ale u nás je opravdu problém vůbec udržet ten standard vlastně těch mezd, které tu máme nastaven. Ale není to jen Bilikulum, které od FOSFI získává peníze na činnost. Letos jsme vlastně začali podporovat břeclavský volejbal a jsme za to moc rádi, protože to je sport, který je masový, který se rozvíjí od útlého věku. Je to sport, který si zaslouží podporu a samozřejmě chceme, aby děti měly náplň a netoulali se po ulicích, či neseděli jenom u počítačů. A proto jsme se rozhodli v současnosti a podepisujeme smlouvu o podpoře i dalších sportů, zejména bojových sportů, paní Krásné v oblasti juda, a to si myslíme, že je velmi zajímavá oblast, právě které buduje charakter dětí už v útle mládí.